přátelé, vítám vás z našeho dojového napřímo s aktualitama a s našima názorama na to, co se tento týden udělalo. Doufám, že tento náš model komunikace vám bude vyhovovat. Už se těším za 14 dní, že se potkáme nad vašima otázkama v tom přímém přenosu, takže jedeme dál. Musím říct, že první, co tento týden mě i naše členy, s kterými jsem komunikoval, úplně zvedlo ze židle, byl návrh poslance pana Marka Bendu. Víte, kdo to je? Nemusím připomínat pana Marka Bendu. Ten návrh zněl, že se sníží danění hazardu. Sníží se z 35% na 23%. Návrh poslance ODS v dnešní době. Vysvětleme si to. Byl jsem na celní správě. Byl jsem u policie. Zákon o hazardu a hazard byl jeden z nejvíce prolobovaných zákonů, které v této České republice vůbec vznikal. My jsme byli rádi, že vznikl. Omezil hazard. Omezil to, že lidi jsou na hazardu závislí. A Marek Benda, člověk, který v poslanecké sněmovně strávil desítky let, přijde s tímto návrhem v době, kdy státní kasa potřebuje každou korunu. Bavíme se o daní z mimořádných příjmů. A Marek Benda přijde s tím, že budeme snižovat daň u hazardu. Za nás je to hazard, ale je to hazard pana Bendy. Jsem rád, že nakonec tomu nedošlo, i když to podpořil strážce státní kasy pan Stanjura. Asi vám nemusím říkat, jak se to jeví navenek. Na mě se to vyjeví úplně jasně. Prolobovaný a kámošům jsme chtěli přihrát další kačky. Takže za přísahu jasně říkáme, hazard zůstává a ať zůstane daněn stejnou sazbou, která je v současné době uzákoněna. V minulém napřímo jsme vzpomínali daň z naměně zisku. Daň, za kterou jsme pochválili tuto vládu, jenom to, že se k tomu odhodlala. Ne za ty parametry. Tento týden veto prezidenta. Veto prezidenta k rozpočtu. My jsme to strašně rádi. Musím říct, že to veto přišlo. Nejspíš dojde k tomu, že se přehlasuje. Ale aspoň se to téma rozehrává a mluví se o něm. My jsme říkali ano, daň z naměny zisku, jasně, souhlasíme s tím. Ale souhlasili jsme, aby tato daň byla již uplatňována v roce 2022. A myslím si, když jste pátek sledovali média, určitě jste museli vědět proč. Dva bankovní domy, nadměrný zisk za rok 2022. A k čemu došlo v podvečer, jaká zpráva se objevila? Pan Křetínský uvažuje o tom, že když tato daň bude zavedena na tři roky, tak uvažuje o tom, že s firmama odejde z České republiky a nebude tady daní. Proč vláda nepřistoupila k tomu, když ty nadměrné zisky jsou už teď v roce 2022, proč nepřistoupila už k tomu a nedanila už tento rok? Kámoši, nepotřebujeme ty peníze. Za nás říkáme úplně jasně. Daňme a daňme v roce 2022, kdy ty nadměrné zisky jsou jasně viditelné a minimálně u bank a u energetických firm. Paní přátelé, zaznamenali jste. Topka měla včera programovou konferenci. To, co z ní vypadlo, tak bych to přirovnal možná k tomu svetoju nebo k těm dvou svetojům, který pojadila paní předsedkyně našim občanům. Úplně znovu za nás jasně nepřijatelné věci. Euro roku 2030. My naprosto zavedení eura odmítáme. Jsme proti zavedení eura. A měli jsme to i v našem programu parlamentních voleb. A druhá věc, pan Válek představil na standardy ve zdravotnictví. Přísaha jasně říká, zdravotnictví musí být dostupné všem, zdravotnictví musí být, aby bylo ufinancované našimi občany v dnešní době a zdravotnictví si musí udržovat nějaký standard pro naše občany. Ale ten standard neudržíme tím, že se bude připlácet. V žádném případě. Za nás říkáme jasně ne. Jak zavedení eura, tak jasně říkáme na standardu ve zdravotnictví. A vůbec v dnešní době. Myslím si, že zdravotnictví by mělo být jedna z věcí, které opravdu občan se o ní nemusí bát. To říkáme za přísahu.